úterý 18. ledna 2022 v brzkých ranních hodinách byl na pražském ruzínském letišti k vidění dosud nevídaný jev. V jeden okamžik se na ploše vyskytovaly hned dva dálkové letouny Airbus A350-900. Bylo to historicky úplně poprvé, kdy milovníci letadel mohli dvě 350ky takto v Praze spatřit. Tento typ letounu se na Ruzyni poprvé objevil 16. června 2019 a jednalo se o stroj Ethiopian Airlines registrace Eco Tango Alpha Uniform Charlie. Jako první se v Praze objevil Airbus A350-900 vietnamské letecké společnosti Vietnam Airlines. Letadlo registrace Victor November Alpha 886 přiletělo z Hanoje už o den dříve, a to 17. ledna 2022 v 19.40, a bylo zataženo na stání 1, kde bylo odstaveno po celou dobu návštěvy. Vietnamská A350 dorazila do hlavního města sice bez cestujících, ale za to s nákladem karga v podpalubí. V tomto případě se jednalo dokonce i o úplně první návštěvu Vietnam Airlines s tímto typem letadla v Praze. Úterý 18. ledna přiběla k vietnamské A350 po 4. hodině ranní i druhá, a to od Sichuan Airlines, v podání kargoletu z čínského města Chengdu. Letadlo registrace Bravo 301 Delta bylo o to zajímavější, jelikož na svém trupu nese speciální zbarvení v podobě vyobrazených pand. Spojení pandy a Sichuan Airlines se nabízí jako zajímavá možnost propagace regionu. V oblasti Sichuan se totiž nachází přírodní rezervace pro pandy a ve městě Chengdu je vybudováno dokonce i chovné centrum. Sichuan Airlines se svým letadlem v Praze zdržel pouze několik hodin a z kargoterminálu, kde bylo letadlo odbavováno, bylo vytlačeno v 9:30 ráno. Tento okamžik bylo možné zachytit oba stroje dokonce v jednom záběru. Letadlo Vietnam Airlines zde pobylo o poznání déle, až do odpoledních 14 hodin, a navíc do Hanoje odlétalo jako čártrový let s cestujícími na palubě. Vietnamská A350 byla vytlačena na pojezdovou dráhu Zulu, po ní pokračovala přes Tango a Alfu k dráze 24. Že vám tyto pojmy nic neříkají? Každá pojezdová dráha má na letišti své unikátní pojmenování pro jednodušší orientaci pilotů na ploše, ale o tom si povíme někdy příště. Oba stroje, které se 18. ledna 2022 potkali v našem hlavním městě a o jejichž odbavení se postarali Czech Airlines Handling, jsou signálem modernizace letecké dopravy. A je jisté, že do budoucna budeme tyto typy letadel vídat v Praze častěji. Airbus již dokonce oznámil, že má zájem A350 vyrábět čistě v nákladní verzi. Takže je na co se těšit. Už jste se někdy proletěli s Airbusem A350? Já jsem měl tu možnost z Cathay Pacific z Hongkongu do Taipei. No a vy mi dejte vědět do komentářů a já se budu těšit opět příště u dalšího leteckého videa.